hlavně myslí neběreš na kus. Jsem to vypl. Nevadí? Počkejte. Tak. Hej. Rajče? Ne! A kolu? Vy tam dáváte jako folu? Co? OK, vy tam dáváte jako folu? Nemáme. Second! Shit. Tak dá. Pičo celý, vole. Cože ne? Nestaň! To je hovado, tak tam nalij druhou. Jako flašku rumu. Dobře, bude mít každý svou. A tu kolu tam nebudete dávat? What about this? OK. Dobře. Dej tam tu kolu, aj. Shit, nigga. Nebo čí to je vůbec? Moje. Aha, tak tak Lej sorry. to tam. Tak jo, no. Jedeme. To vole. Ty vole, močí. Jedeme. No, můžeme. Chyťte disco. No tak jako disko můžeme chytit, ale tam celý room, takže Děl světlo, víš. asi budeme offline za chvíli. Víš co toho tam? Myslíš, že jsme tam dali aspoň 3 litry té kofolí? Ty jsi 3 litry, vole. Sám jsi 3 litry. Ano. Proč jsem kurva dal svoji? Už jsme tam jenom 4, uvědom se. No. Asi popůjdu. Saj, vole. Saj mi. Zabíchej to. Asi, vole, nožem, ne? Máš lžičku, ale to je jedno, to je od kečupu, to je jedno. Kečupovou lžičkou, hranolkem, flaškou. Citron, kofola, najednou rum. Hodně rum. Teď řekni nějaký ukončovák? Řekni nějaký ukončovák? Ukončovák? Střízlivosti táhni do hajzlu.